Bocs, bocs. Non, bocs, d'accord. D'accord, bocs. Bocs, Thomas. Thomas, t'arrives. Keď mu pomôžem na koniec, tak poď ke mne, Tomiku, poď. Poď ke mne. Poď ke mne, poď. Poď? Tam má tu deku a mu přecháží ta deka. Ohrni tu deku, Vítulko. Ještě víc. Tak kam pak jdeš? Tak kam pak jdeš? Nevíš kam, viď? Jo, za Vítkem. Ještě běž od něho dál, ať to tebou musí dolíst. Pojď, Tome. Pojď. Pojď, Tome. Tomíku, pojď. Tomíku. Pojď. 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 Bum. A pojď. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Pojď za mnou. Ta podílka je těžká, viď? No. Jebat. A už je u mě. Už je u tebe. A už je tam někdo u mě. Tak ho otoč na mě, jestli poleze na mě. Takže takhle. Tak dobrý den, pane. Pojď taky sem blíž ke mně. Pojď. Necau. No pojď sem na foťák, pojď. Pozor, Vítku, lezeš mě do záběru. No pojď. No. Takhle no, takhle pojď. A je. A je. A je, už je tady. Už je tady, lumpik. A je. Je, už mi chodí. On leze, viď. Já už má foťák, už má foťák. Už je u nás. No. Že? No teda, to je, viď, Vítku. Jo, už je lízkem je do pokojíčka, ale už potřeba ty dveře. No to teda. Tak už jich to bez nela. Teda, Tomi, no. No, musí ho napsat taťkovi. Jo. Že jo. No. Je, miminko, mimino, mimino. No. Kde je pápa, Tomi? Je pápa. Spí žužla. Tomi, no. Pápa. Tak čau.